Tak, dobrý den a vítejte u dalšího dílu čtenářského deníku. Já jsem se musel přesunout do trošku jiného prostředí, protože v tom pokoji vedle mám blbý světlo, takže teď mám náhradní pozadí za sebou. A dneska si povíme něco o další novince knižní a to bude Praha temná tajemná od Michala Borovičky. Je to kniha, která mě osobně hodně zajímala, protože já mám rád Prahu, mám rád tu její temnou minulost, mám rád to její tajemství, který se v těch ulicích do dneška drží. A proto jsem byl dost zvědavý, jakým způsobem vlastně, nebo téma temný Prahy je dost populární a ty knížky o tom vycházejí často a už několik desítek let. Já jsem byl právě zvědavý, čím vlastně tahle ta letošní kniha, tenhle ten titul z listopadu 2017 nebo října 2017 obohatí právě tu pražskou zoologickou, to pražský zoologický téma. Navíc jsem o této knížce psal recenzi pro Aktuálně, kterou zase vložím tradičně dolů pod video. A první, co mě na této knížce zaujalo, je její provedení, který je technicky fakt hrozně, hrozně povedený. Je to kniha, která už na první pohled udělá člověka dojem. Je to pěkná grafika, pěkná vazba, pěkný papír, voní to báječně. A navíc jsou tam krásné ilustrace, takhle jako pražský, který mají svůj vizuální styl a jsou jako fakt hezky udělaný. Tady nějaká pavlač s lidma, který klevetěj. Takže v tomhle směru ta kniha na první dojem působí velmi, velmi dobře, protože si řeknete konečně prostě kvalitní zoologická pražská kniha. Tohle to je první dojem, který budete z té knížky mít. Když se potom pustíte do čtení, tak ten prvotní nadšený dojem asi může trošku opadnout, protože ta kniha je členěná do několika kapitol, kde každá kapitola se věnuje trošku jinému tématu. Ale každý to téma je probraný od úplně prvotních pramenů do současnosti, což znamená, že vy vlastně několikrát cyklicky procházíte historii Prahy znova a znova s tím, že probíráte trošku jako jiný téma, nebo jste to trošku jiným tématu. Svůj smysl to dává, toto tematické třídění, ale zároveň některé ty témata jsou prostě věci, které, pokud se jako o tenhle ten fenomén zajímáte, tak jsou to věci, které vás buď vůbec nezajímají, anebo jste na ně už někdy narazili. Je tady třeba kapitola, která je věnovaná přírodním pohromám, požárům a povodním. Moc nechápu, co má takovýhle téma společného s Prahou temnou a tajemnou. Jsou tady takový jako skoro až dějepisně historický výčty historických poprav nebo třeba vztahu panovníka města a židovského města, kde vlastně tady ten trojúhelník je téma, který je probíraný nejpozději na středoškolský úrovni dějepisářský. Takže pokud jste nějakým způsobem měli, řekněme, nemusí to být asi přímo humanitní středoškolský vzdělání, ale pokud jste už jako se na střední zajímalo dějepis a dávali jste na těch hodinách pozor, tak některé tyhle ty pasáže z této knížky už sami o sobě budete si vlastně jenom rekapitulovat věci, které znáte. A tohle je podle mě primární slabina celé knihy. Je totiž o to, že vlastně člověk, který se zajímá dlouhodobě o fenomén té odvrácené strany Prahy, tak v této knížce vlastně nenajde vůbec nic nového, až na pár výjimek. Poslední dvě kapitoly, které se věnují Praze jako inspiraci pro spisovatele a historii zednářů v Praze, tak to jsou opravdu jako vděčný texty, který jsem já hltal, protože opravdu mě přinášel něco nového a byly pro mě zajímavý. Ovšem, problém je, že pokud jste opravdu jako člověk, který se té tematice věnuje, stačí, když máte načteno pár jiných knih, tak prostě budete muset uznat, že tohle je kniha vyloženě pro laiky. Pro lidi, kteří se chtějí seznámit s tématem, nevědí o tom moc, tak Praha temná tajemná je úplně ideální titul, kde začít a potom z něho budete vlastně si jako v růžicově říkat, kudy dál budete ten svůj zájem rozvíjet. Jako takový rozcestník pro opravdu
tématem nepolíbený lidi, je tahle ta knížka ideální. Pokud jste ale člověk, který už má v tomto synu něco načteno, tak tady moc neuvidíte. Tady prostě nebudete se mít moc čeho chytnout až na pár desítek stran. A z toho vlastně asi se dá vyvodit i moje tradiční odpověď na otázku, jestli budu koupit nebo ne. Pokud jste fandové Pražského tajemna a sbíráte knížky, které na tohle téma vychází, tak si to kupte, protože Pražská tajemna je nádherná publikace, která je prostě technicky jako vymazlená a je radost jí držet v ruce. Ale počítejte s tím, že obsahově v ní moc nenajdete. Pokud jste lidi, kteří o tomhle tématu sem tam na něco narazí, třeba v novinách nebo v časopise, ale žádnou knížku jste o tom ještě nečetli a chtěli byste začít se tomu věnovat blíž, tak určitě začněte s touhletou knížkou, protože vás provede za ruku opravdu těmi základními problémy toho dost kostrbatýho vývoje Prahy v posledních staletích. Ale pokud jste pokročilí pražský záhadologové a chtěli byste si přečíst něco víc nebo něco podrobnějšího, to bych vám doporučil spíš jiný dvě knížky, a sice Labyrintem pražského tajemna od Pavla Ruta, který se nedávno dočkalo tohle velké vydání. Ono v 90. to vyšlo jako menší černá knížka, která není tak hezká. A tohle to je jako skutečně vymazlený vydání, který udělal Argo. A nebo opět další knížka od Arga, a to je Magická Praha od Angela Maria Rippelina. Tohle to je podle mě nejlepší kniha, jakou jsem já na tohleto téma četl, alespoň prozatím. A zůstává pro mě nepřekonatelnou v rámci obsahu a v rámci, řekněme, poučnosti pro člověka na střední úrovni zaujetí pro téma. Samozřejmě pak existuje spousta publikací, které dopodrobna rozvíjí určitý segmenty té problematiky pražských tajemství a pražské temné historie. A to už jsou spíš odborné práce, o kterých si třeba řeknu někdy později. Ale tyhle tři knížky, Magická Praha, Labyrinty pražského tajemna a Ta Praha temná, jsou takový základ, který byste vy měli mít v knihovně, pokud se zajímáte o tuhletu tematiku. A pokud byste se o ní teprve chtěli začít zajímat, tak začněte s tou Prahou temnou a tajemnou, která pro vás bude podle mě ideální rozcestníkový titul. Tolik za mě, mějte se, uvidíme se příště. Čau.